Takže čau lidi, tady je Blbany a víte vás u nového videa z podvodu. Nelekejte se mého nového hlasu, vlastně tam není můj nový hlas, jakoby mutuju trošku, takže mi bude trošku přeskakovat hlas, tak se nedivte. Takže tohle je podvod Free Steam Games. Tady koukejte, tady kliknete, tady si dáte, prostě napíšete steam.games.free.com a vyhodí vám to tohleto. Pak si jakoby skopírujete odkaz, co máte tady, ale lidi vám na ně prostě budou klikat a po kliknutí tady budete moct získávat hry. Když mám 12 bodů, jsem kámoše poprosil, aby mi na to klikal, protože jsem potřeboval to do toho videa, do tohle. Tak si vybereme třeba nějakou hru, třeba Portal Unlock It. No, takhle vám to ukáže. A prostě jakoby, když na tohleto kliknete, tak nic neuděláte. Maximálně vám to potom sežere body, což je úplný podvod, takže na tohle nikdy nevěřte. Třeba nevím, třeba nějak tohle. Hele, vyhrajte nový iPhone, odpovězte na otázku. iPhone 5 je produktem které firmy? Apple. Vyberete číslo. No ale potom mám tady chce číslo, já jsem schválně zadám své číslo. Nevím, jestli to mám zadat a pak asi vybílím. Vidíte? Nic mi to neudělalo s bodama. Má jich pořád 12, ale nic mi to nedá. Prostě to je takový podvod. To je prostě jen si z vás dělat srandu. Chtějí jenom, abyste jakoby klikli na udělali něco a pak si předplatili nějaký kredit. To je prostě podvod. Teďka jste to mohli vidět.